Tak dobrý den, vítám vás u dalšího povídání o výpočtech z chemických rovnic. A dneska budeme hovořit o takovém na první poslech zvláštním tématu, který se jmenuje nadbytek a nedostatek. A pojďme začít příkladem, za který se dopředu trošku omlouvám, protože v pohodě byste ho mohli řešit v mateřské školce a možná byste se ještě nudili. Ale moc poprosím, abyste měli výdrž a komentář k tomu příkladu vyslechli až do konce, protože z tohohle až štartně jednoduchého příkladu se můžeme mnoho dozvědět a mnoho pochopit o řešení složitějších chemických příkladů na toto téma. O co jde v tom prvním příkladu? Představte si nějaké vesnické taneční a potká se tam 14 holek a 14 kluků, omlouvám se, a 10 holek. A vzniká dvojí dotaz. Kolik tanečních párů vznikne a kolik lidí zbije? Příklad je řešitelný, fakt naprosto z paměti. Jasně, kluci a holky musí být na taneční pár v poměru 1:1, a když mám 10 holek a 14 kluků, no tak vznikne 10 tanečních párů a 4 kluci budou celou dobu sedět a prostě ten večer si nezatančí. 4 kluci zbydou. Jasná věc. Co na tom řešit dál? Takže na takhle banálním příkladu bych chtěl ukázat, jak poznat nedostatek a nadbytek. Jo? Takže můžu jít na to z obou stran. Řeknu si, v tanečním páru je poměr 1:1, mám 10 holek, takže bych potřeboval 10 kluků. To mám a ještě mě zbydou. Takže evidentně ty kluci jsou v nadbytku. Ale můžu jít i z druhé strany. Řeknu si, mám 14 kluků, potřeboval bych 14 holek, což nemám, a proto jsou holky v nedostatku. Takže ať už z jedné nebo druhé strany, tak vždycky bych se měl dostat k tomu, co to je nadbytek a co to je nedostatek. Druhá věc, která vyplývá z tohoto příkladu. Z nadbytku vždycky něco zbyde. Jo? Tady jsou na dvou kluci a 4 zůstanou na ocet. Nezatančí si. Třetí věc, kterou bych rád na tomto příkladu zdůraznil, je fakt, že nadbytek a nedostatek poznám podle počtu. Jo? Když bych byl v chemii, tak podle počtu molů. Ale vrátíme se k tomuhle příkladu. Představme si třeba, že bychom měli 3 kluky a každý kluk by byl vesnický pořízek a vážil by pro jednoduchost 100 kg. 100 kg. Ty 3 kluci by měli tedy hmotnost 300 kg. Potom bychom měli 4 holky. A každá ta holka by měla 70 kg, takže 4x 70, dohromady by měly 280 kg. A tady je vidět ta důležitost počtu. Nadostatek a nadbytek poznám podle počtu, nikoli třeba podle hmotnosti. Kdybych to dělal podle hmotnosti, tak si řeknu, kluci jsou v nadbytku. Je to blbost. Kluci jsou v nedostatku, protože počet kluků je menší než počet holek. Když shrnu tenhle extrémně jednoduchý příklad a uděláme taková pravidla, která budeme potom potřebovat v chemii. Pravidla pro nadbytek a nedostatek. Všechny ty tři pravidla jde vymyslet na základě toho, co jsme si teď říkali. Výsledek se řídí
nedostatkem. To znamená, nedostatek holek určuje výsledek v příkladu počet tanečních párů. Za druhé, z nadbytku něco zbyde. V našem případě 4 kluci zbyde. A za třetí, nadbytek a nedostatek poznám z počtu. Tedy z počtu molů, nebo chcete-li odborně, z látkového množství. Neboli z molárního množství, neboli z počtu molů. Těmito pravidly se budeme řídit v příkladech, které budou trošku těžší, a ještě v této lekci je potkáme. Ale na rozjezd ještě pojďme dát 2 jednoduché příkladky, příklad druhý a třetí. Příklad druhý bude z běžného života. Svačina je z jedné housky, 2 plátků šunky a 3 koleček okurky. Kolik svačin vznikne a kolik čeho zbyde? Takže představme si, že jsme na nějakém táboře skautském, jste v polní kuchyni, vyrábíte svačiny a máte takovýhle jednoduchý přípis. A dáváme 2 možnosti pro rozjezd a pro cvičení. Housky, plátky šunky a kroužky okurky jsem zkrátil, takže tohle H, housky, š, plátky šunky a O jako kroužky okurek. A v prvním příkladě máme 5 housek, 12 šunek, 20 okurek. A v druhém příkladě máme 6 housek, 10 plátků šunek a 12 kroužků okurek. A kolik svačin vznikne a kolik čeho zbyde. Příklad třetí je také takový rozjezd a už jdeme k chemii. Máme rovnici poměrně jednoduchou, asi poznáváte, je to slavná rovnice, která podle objevitelů se jmenuje Haber-Boschova syntéza a je používána ve velkém měřítku na výrobu NH3. A rovnice 3H2 plus N2 vzniká 2NH3. A úkolem tohohle jednoduchého rozjezdového příkladu je, kolik molů NH3 vznikne a kolik molů čeho zbyde. A opět 2 možnosti. Buď mám 3 moly H2 a 2 moly N2, nebo mám 24 molů H2 a 5 molů N2. Poprosím, zkuste si to a potom si zapněte video a zkontrolujte si výsledky a když by výsledek byl blbě, poslechněte si komentář, jak to mělo dopadnout. Tak doufám, že ty příklady 2 a 3 jste úplně v klidu vyřešili. Pojďme v rychlosti projet. Příklad druhý z běžného života. Vznikne 5 svačin, zbydou 2 plátky šunky a 5 plátků okurek. A v případě B vzniknou 4 svačiny a zbydou 2 housky a 2 plátky šunky. Jak jsme na to přišli? No, úplně jednoduchou selskou logikou. Řeknu si, no tak na 5 housek bych potřeboval 2x víc šunky. Tedy 10 plátků šunek. A 10 plátků šunek. Šílený skloňování. 10 plátků šunky. Jasný. Takže potřeboval bych 10 plátků a to mám a ještě zbyde. Takže tohle je nadbytek. No a potřeboval bych 3x víc okurek, to je 15, což mám a ještě zbyde. Jo? Takže nadbytek, nedostatek a výsledek, tedy svačiny, se řídí houskama a všechno to v pohodě podělám. Tady jsem na to přišel podobně, řeknu si, na 6 housek bych potřeboval 2x tolik, tedy 12 plátků šunky. Ale já mám 10. Takže tohle je nedostatek. Jak je to s těma okurkama? Potřeboval bych 3x víc okurek,
6x3 je 18 a mám 12 okurek. Takže to je nedostatek. Také. A z těchto nedostatků si vyberu ten největší nedostatek a samozřejmě podle toho největšího nedostatku, podle jakéhosi nejslabšího článku řetězu, se bude všechno počítat. Takže si řeknu, na 12 okurek bych potřeboval 3x míň housek, tedy 12 zeleno 3 jsou 4, což mám a ještě zbyde nadbytek. A potřeboval bych, když 4 housky, tak 2x víc šunek, tedy 8, nebo chcete to dělat teda složitě, tak si řeknu 12 děleno 3, to jsou 4x 2 je 8, takže na tolikhle okurek bych potřeboval 8 šunek, což mám a ještě zbyde. Takže tohle je ten největší nedostatek a počítám z tohohle a vznikne mi tenhle výsledek. Tak, první konečně trošku chemičtější příklad a takový rozjezd, protože tohle v praktických případech a v praktických příkladech nějakých sbírek nebo přijímaček asi moc nepotkáte. Je to hraní si s těma základníma pravidlama. Takže pojďme na to. Vidím, že vodík a dusík reaguje v poměru 3:1. No a teď mám 3 moly vodíku a 2 moly dusíku. No tak, na 3 moly vodíku bych musel mít, 3x míň, 1 mol dusíku. Což mám a ještě zbyde. Takže toto je v nadbytku. A toto je v nedostatku. Vypadá to jako protimluv. Jak tohle je v nadbytku, když jsou toho 2 moly? A tohle je v nedostatku, když je toho víc 3 moly? V tom jezdí ten poměr 3:1. Jo? Tak. No a když je tohle v nedostatku, tak to počítám podle tohohle. Takže ze 3 mol mně vzniknou 2 moly amoniaku. Protože mám 3 moly, úplně stejně jako v té základní rovnici, a v poměru 3:2, prostě tak, jak je to psané, mně vzniknou 2 moly amoniaku. No a na 3 moly vodíku potřebuji 3x méně 1 mol dusíku, no a protože mám 2, tak 1 mol mně zbyde. Trošku složitější čísla, ale úplně stejný princip. Řeknu si, na 24 molů bych potřeboval 3x méně dusíků. 24 děleno 3 je 8. Mám 8 molů? No nemám. Takže tohle je v nedostatku. Jo? Abych si potvrdil, že tohle je v nedostatku a tohle je v nadbytku, no tak si to řeknu i obráceně. Na 5 molů bych potřeboval 3x víc vodíků. Proč 3x víc? Protože tady je poměr 1:3. Chcete-li, můžete si tu jedničku, jak jste si říkali, tady napsat. A 5x 3 je 15, což mám a ještě zbyde, je toho nadbytek. Takže opravdu i kontrolou se mě potvrdilo, že tohle je nadbytek, tohle je nedostatek. No a řeknu si, budu počítat podle tohohle. Když mám 5 mol dusíku, tak potřebuji 2x tolik mol amoniaku, což je 10 mol amoniaku. No a na 5 mol potřebuji 3x víc, tedy 15 mol vodíku. A protože mám 24 mol, tak 24 minus 15, 9 molů vodíků zůstane nezreagovaných. Nic z toho nevznikne. Tak, to byly takové rozjezdové příkladečky. A pojďte se podívat na něco, co už můžete opravdu potkat v nějakých příkladech. A ty principy, které jsme užívali, budou platit i tady. Jde o to, že smícháme dvě látky a jsou zadány třeba
hmotnosti. Smícháme 100 gramů vodíku, 320 gramů kyslíku, rovnice je taková jednoduchá, 2H2 plus O, 2H2O, kolik gramů vody vznikne, kolik gramů čeho zbyde. Takže tady už jednoznačně vyplývá rozdíl oproti příkladu, které jsme řešili minulém a předminulém setkání. Když jsme měli příklady typu, máme 100 gramů vodíku, vůbec jsme tohle neměli, a kolik gramů vody vznikne? Neboli, měli jsme zadanou jenom jednu látku, 100 gramů vodíku, nebo jenom 320 gramů kyslíku. A hned jsme podle toho počítali. Tady ty příklady jsou komplikovanější tím, že máme dvě látky a nejprve se musíme rozhodnout, co je v nedostatku, co je v nadbytku a podle toho nedostatku už potom normálně počítáme, jak jsme se učili minule a předminule. A velký pozor, vracím se na začátek k těm tanečním párům. Výsledek posuzujeme podle počtu, nikoliv podle hmotnosti. Vzpomínáte, že jsme si říkali hmotnost těch chlapů a těch holek a že to klame. Zoufalá školácká chyba by bylo přijít k tomuhle příkladu a říct si, no tak ty vole, co přišej, mám 100 gramů vodíku, mám 320 mnohem víc gramů kyslíku, no tak, tohle je nedostatek, tohle je nadbytek a budu počítat podle těch 100 gramů. Blbost, nedělat, jo. Opravdu, když za chvilku zjistíme skutečně nadbytek a nedostatek, tak zjistíme, že tato látka, přestože je hmotnostně mnohem míň než tato látka, tak tato látka je v nadbytku. A jak je to možné? Protože počet molů, podle kterého jedině můžeme posoudit nadbytek a nedostatek, je mnohem větší než počet molů u této látky. Pojďme tedy od začátku, jak se takovéhle případy dělají. Řeknu si, mám dvě látky, pojďme zjistit počet molů, napíšu si vodík, počet molů zjistím podle velmi známého vztahu malé n, rovná se malé m děleno velké m, dosadím hmotnost 100 gramů a velké m je součet relativních atomových hmotností. Relativní atomová hmotnost vodíku je 1, známe z paměti asi. A H2, proto 2x 1 to je 2. No a vyjde mi 50 molů. Tak, toto ještě dělám s kyslíkem. 320 děleno 2x 16, protože relativní atomová hmotnost kyslíku je 16. A vyjde mi to 10 molů. A teď tyto počty molů v pohodě logicky dosadím do úvahy. Rozhodnu se o nadbytku a nedostatku a pro jistotu si to zkusím ještě z druhé strany. Takže já bych to dělal takhle. Kdybych měl 50 molů vodíku, tak bych potřeboval dvakrát míň molů kyslíku. To je 25. Ale to já nemám. Mám jenom 10, ne 25. Takže tohle je v nedostatku. A tohle je v nadbytku. A radši ztratím 4 vteřiny na zkoušku, než abych se spletl, no tak si to řeknu i z druhé strany. A musí mi být to též. Kdybych měl 10 molů kyslíku, no tak bych na to potřeboval dvakrát více molů, tedy 20 molů vodíku. Ale já jich mám 50. To znamená, mám jich mnohem víc, než potřebuji, protože bych na 10 molů potřeboval 20. Takže já jich mám mnohem víc, takže tohle je v nadbytku a tohle je v nedostatku. I druhá myšlenková úvaha mě dovedla ke stejnému určení nadbytku a nedostatku. No a teď se to zvrhává v něco strašně jednoduchého, jo? A jako kdybychom měli
ten příklad už ve znění. Smícháme 10, smícháme, omlouvám se. Jako kdybychom ten příklad měli ve znění, protože vím, že počítám podle nedostatku, a to je ten kyslík, tak jako kdyby ten příklad byl. Máme 320 gramů kyslíku, kolik gramů vody vznikne. Takže už jsme ve známých vodách, protože počítáme podle nedostatku, tak počítáme podle těchto 10 molů, podle těchto 320 gramů. A protože ta rovnice je tak jednoduchá, tak všechny ty tři kroky uděláme z paměti, takže první krok bude převod 320 gramů na moly, to máme tady, je to 10 molů, jo? Takže 320 gramů je 10 molů, když to ukazuje na té rovnici. Druhý krok, převést moly na moly, z 10 molů v poměru 1 k 2 vznikne 20 molů, HDO. No a 20 molů převést na hmotnost, tak vycházíme ze vztahu, že hmotnost rovná se malé n krát velké m, tedy 20 krát 18, no a to je 360 gramů vody. No a kolik toho vznikne, a kolik toho zbyde, omlouvám se, no tak to je taky docela jednoduchoučký. Řeknu si, na 10 molů kyslíku potřebuji dvakrát tolik, tedy 20 molů vodíku. No a protože jich mám 50, no tak těch 20 molů vodíku zreaguje a těch 30 molů zůstane na ocet, zůstane nezreagovaný. Takže zbyde 30 molů vodíku, no a když to chci vyjádřit v hmotnosti, no tak zase vycházím m rovná se malé n krát velké n, tedy 30 zbylých molů krát 2 gramy na mol, a to vyjde 60 gramů. Tak, moc prosím, opět zastavte si video a jenom pro jistotu přečtu v rychlosti příklad a zkuste si to spočítat, jestli se dostanete k stejným výsledkům. Už byste měli vědět, jak na to. Takže pro jistotu přečtu, ať máme správně rovnice a přečtená čísla. Smícháme 200 gramů propanu a 200 gramů kyslíku. Rovnice, podle které to probíhá, je 1C3H8 plus 5O2, šipka 3CO2 a 4H2O. Kolik gramů vody vznikne, kolik gramů čeho zbyde. Prosím, spočítejte sami. Tak, jestli jste opravdu zkusili zastavit a kouknout na výsledek, tak jenom abyste se orientovali, tak výsledek je tady, takže měli bychom dostat výsledek, že vznikne asi 90 gramů vody a zbyde asi 143 gramů propanu. Ty čísla jsou zaokrouhlená, protože jsem ty výpočty zaokrouhoval. To znamená, když vám vyjde něco kolem tohohle čísla a něco kolem tohohle čísla, máte to v pořádku. Záleží na zaokrouhování. Tak, jak jsme k tomu dospěli, pokud byste čirou náhodou tápali, ztratili se cestou? Takže postupujeme velmi obdobně, jako v tomhle případu. A to dokončení toho příkladu jsem tady v tom případě, protože je to trošku obtížnější, napsal pomocí těch známých schémat, které jsme používali v minulé a předminulé lekci. Takže podle velmi známého způsobu, podle vztahu n rovná se malé n lomeno velké n, převedeme hmotnosti propanu a kyslíku na moly. Jo? Snad to nedělá problém. A teď začneme uvažovat. Na 4,5 molu propanu, tohle je 100, ten propan, bych potřeboval
pětkrát více, tedy něco přes 20 molů kyslíku. Má to? No ani omylem. Nemá přes 20 molů, ale jenom nějakých trapných 6 molů. Takže tohle je nedostatek a tohle je nadbytek. Pro jistotu zkusím obrácí. Když mám 6,3 molů kyslíku, no tak bych na to potřeboval pětkrát méně molů propanu, protože kyslík a propan jsou v průměru 5:1. Takže na 6,3 molů kyslíku bych potřeboval 6,3 děleno 5, to znamená něco přes 1 molů propanu. A to mám a ještě toho spoustu zbyde. Takže i tímhle druhým způsobem mi vychází, že propan v nadbytku a nebudu podle toho počítat a kyslík je v nedostatku a budu podle toho počítat. Takže pojďme na věc. Znovu jsem si obsal rovnici, abychom byli ve známých schématech a ve známých postupech, jako jsme to vysvětlovali minule a předminule. Teď prosím zapomeňte na tuhle část a sledujte jenom tenhle tříkrokový děj, tříkrokový postup, kterým se dostaneme k množství vody. První otázka, kolik gramů vody vznikne. Takže mám 200 gramů kyslíku, napíšu si to pod kyslík. První krok, převedu zadaný údaj na moly, to už jsem dělal tady, takže to je 6,3 molů. Druhý krok spočívá v tom, že v poměru stechometrických koeficientů 5:4, pro jistotu si to napíši po ten druhý krok, převedu moly na moly. Dělám to tak, že 6,3 děleno 5 rovná se něco, krát 4 rovná se asi 5 molů. No a ty moly ve třetím kroku převedu na požadovaný údaj a požadovaný údaj je, kolik gramů vody vznikne. No a to spočítám, že hmotnost rovná se malé n krát velké m, tedy 5 krát velké m vody je 2×1 plus 16, 18, takže 5×18 z paměti je 90 gramů. A mohu psát, vznikne 90 gramů vody. Tak, abych nemusel jak otrok přepisovat a ztrácet vteřiny, no tak využiju toho, že druhá část otázky zní, kolik gramů čeho zbyde. Vím, že už zbyde propan. No tak využiju těch 200 gramů kyslíku, ze kterých počítám, protože je to nedostatek. A udělám si to trojkrokové schéma od těch 200 gramů kyslíku a zahnu doleva k tomu propanu. Takže tuhle část jakoby využiji z toho předcházejícího počítání množství vody. Takže zadaný údaj převedu na moly. První krok. To už mám. Moly převedu na moly podle poměru stechometrických koeficientů, což je 5:1. Takže, jak jsme se to učili, 6,3 molů je 5 dílů, takže 6,3 děleno 5 krát 1 je 1,3 mol. No a 1,3 mol převedu na gramy, že 1,3 vynásobím molární hmotností propanu, což je 3×12 plus 8×1, 44. A vyjde mi 57 gramů. A teď pozor na výsledek. 57 gramů propanu zreaguje s tím kyslíkem. Zmizí. Přemění se 57 gramů propanu na tyhle dvě látky. Ale otázka zní, kolik nezreagovaného propanu zbyde. Měl jsem původně 200 gramů, z toho 57 gramů mě zreagovalo, takže zbyde
200 minus 57, a to je 143 gramů propanu. Takže asi tolik o nadbytku a nedostatku. Snad jste ty věci naprosto v pohodě pochopili a nemáte s tím už největší problémy. Nic krásného.